Bimčo, Kukčo, Džibučko, Panička, Vanda a Papárničko. No. To je můj zámek. Ne. Jojo. Ne. Jo, je to můj zámek. Výborně. Je to profese, je to jakoby řemeslo, který se musí naučit. To nejde o to, že je někdo třeba dobrý, horší herec, ale je to disciplína. A ta disciplína má svý pravidla hry a svoje zákonitosti a dovednosti. A ne každý herec je ovládá. I třeba velmi dobrý herci kolikrát nebyli schopni dabovat, protože to chce něco, asi co je v nich nějaký dispozice, ale zároveň zvládnout to řemeslo. No, tak přišla jsem do studia dabovat postavu její excelence, což je moc hezká role ve filmu Sex Mise. Jsem dabovala Špičku, což je agresivní, nenávistná ženská, která fakt ty chlapy nechce, což mi teda jako nějak zvlášť jako problém nedělalo. A já vůbec ty bachařky jako dělám skvěle. Takže to bylo velmi rychlý a velmi příjemný. Kurz byl velikým přínosem pro mě a jsem strašně ráda, že jsem se ho zúčastnila. Ale už je to bohužel za námi, nejradši bych se to zopakovala. Kdo seděl na mém kanapíčku? Zvláštní.